Co se děje, vítejte u dalšího videa a dneska tu máme po docela dlouhý době další díl Clash of Clans. Za ten měsíc nebo dva, co jsem Clash of Clans nenatáčel, jsem z těch udělal docela dost věcí. Máme tady, jak můžete vidět, Builder Hall level 5, mám tady dokonce Multimortar, Battle Machine a samozřejmě mám odemknutý všechny ty nové trupy, co si můžu odemknout z Builder Hall level 5. Což je pocať po tenhle kanón jezdící. A samozřejmě dneska všechny ty nové trupy oskoušíme, ale nejdřív dáme dvě bitvy, tady s mojí normální armádou, kterou můžete vidět na obrazovce, se kterou jsem docela fakt vyhrával, dokonce výjimečně nekecám, jak vidíte, docela mi to tady šlo, no, tady moc ne, ale předtím jo. A takže se o to pokusíme, nachází mi to docela teďka často Builder Hall level 6, což je dost masakr, protože už mají takový ty věcičky, jako je tady to, ten roaster, to je strašná věc a potom samozřejmě mají dva crushery a takovýhle z tý různý hlouposti, ale snad nám pomůže aspoň ta Battle Machine, kterou jsem si nedávno postavil. Každopádně teďka, jak mám ty barbary level 10, tak mi to přidalo plus 5 barbarů do toho army campu, což se mi bude určitě hodit a snad nám to pomůže dát nějaký ty hvězdy a doufejme, že to napušujem trošku vejš. Takže proti komu jdem, přesně co jsem říkal, Builder Hall level 6, nic jiného proti mě nechodí, ale naštěstí tady ten má docela dementní bejsku, docela bych to tak řekl, a budeme asi tady z té levé strany, to by podle mě mohlo vyjít, nebo tady zprava, nevím co je horší, roaster nebo crusher, tak budeme tady zprava, a ty barbary pak použijem na to, abych takhle vyčistil to okolí, přesně tak, to by mohlo vyjít, takže nejdřív hodíme jednoho gianta, na to, aby zkoušeli, jestli tam jsou nějaký bomby. Zdá se, že ne. Tady sem dáme třeba Battle Machine. Gianty. OK. Gianty teďka jdou rovnou dovnitř. Měli být rovnou dovnitř. Hej, když jsem otevřel cestu, no, tak nebuďte blbí. Pěkně. Tak jo. Tak, teď si dáme Barbary. Pomožte trošku dobít tu Town Hall, nebo Builder Hall. A teďka dáme pár tady na očištění tady toho. A uvidíme, snad dáme ty dvě hvězdy. Pokud dáte dvě hvězdy, tak docela máte jistý to, že vyhrajete. Pěkný. A my to máme tam. Dvě hvězdy jsme dali. Docela se ten útok poved. Přes ty crushery to na tři nedám. To určitě ne, to je skoro nemožný. Ale barbaři to tady hezky vyčistili. Těch 15 nám fakt pomohlo. Tak uvidíme, jak to dopadlo. Mě to moc zajímá. 70% by mělo na výhru stačit. A ano, máme tady vítězství, pěkně. Jenom 62% dal. A jednu hvězdu, takže to je pěkný. 60 barbarů, tak to muselo být zajímavý, na to se podíváme. Proti mojí ultimátní base nemá nikdo šanci. Postavil jsem si ji podle tutoriálu. No, jasně, ale barbarama vždycky nemáte šanci to dát na více jak dvě. A když jsem to dal já na dvě, tak neměl šanci. OK, tak jo. Boostneme si tady Clock Tower, ať se nám to vyrobí rychle ta armáda a dáme si druhý útok a vrhneme se do další bitvy a uvidíme, jak to nejde tentokrát, snad nějakého podobného týpka jako teď. Dobrý, Builder Hall 5 a zdá se, že ten fight možná bude těžší než proti té Builder Hall 6. Tak musíme naplánovat nějakou strategii. Vždycky musím mít nějakou cestou, kde není ten crusher. Takže já bych to viděl tady odsud, tady od toho kanonu. To by mohlo být. Musíme to hlavně probořit co nejrychlejš. Tak zase dáme jednoho gianta na průzkum. OK. Ať tady další gianty. Všechny tam naklikám, ono se to trošku seká. Gianti to tady ničej. Battle Machine taky jde a počkáme, až to trochu vyčistí a potom tam pošleme ty barbary. OK. To možná moc brzo, ale máme jich pořád 7. Potřebuju, aby se ta Battle Machine dostala do středu, nebo aspoň ty barbaři. A dá se, že se jim moc nechce. Dobrý, někdo už tam jde. Ale jo, tohle by mělo jít zase na dvě, což by mělo stačit na vítězství, to většinou stačí vždycky. A fakt, tohle ta armáda je fakt neskutečně OP. A zase to dáme na dvě. OK, 65%, uvidíme, jak si povede náš oponent. Snad nedal víc. Uvidíme. Zase vítězství pěkný, 2300 trofejí, to je můj all time best. A za tři minuty můžeme mít další ten loot, OK, proč ne, můžeme si to rovnou gemnout,
3G mi nic nedám. A teď bychom si podle mě mohli zkusit nějakou tu jinou armádu. Já to nebudu představovat tady, ale představíme to až v té bitvě. Zkusíme jít schválně vzduchem, nebo zkusíme taky ty kanony. To jsou dvě věci, které chci určitě zkusit, ale vím, že tady ty věci moc nevycházejí. OK, tak jo, uvidíme, jak to půjde. Vím, že má tady všechny ty defenzivní budovy proti vzduchu na této části, takže bychom to mohli dát vzduchem tady z té strany. Dáme si 2 draky, nebo 4, ne, 2 by mohly stačit, a pak si dáme tady 18 minionů. Já vím, že tohle nefunguje, že to nebude fungovat nikdy, ale tak chci to zkusit, aby ty útoky nebyly tak jednostranný a nenudilo vás to. Takže dáme sem asi nejdřív, no, co dáme nejdřív? Prostě sem nějak nahážeme a uvidíme, dáme sem takhle, tady jednoho draka, tady druhýho. A on měl ty Tesly, takhle on, jednu Teslu tam měl. OK, dáme sem Battle Machine, uvidíme, co se stane. Snad dáme aspoň jednu hvězdu, protože tady s tím útokem si fakt moc nevěřím. A koukám, že ten rooster může střílet i do vzduchu, to jsem doteď nevěděl. Oh, tak to je dost OP věcička. Minioni docela zničili dost věcí, ale myslím si, že to na 50% stačit nebude. Jedině, že by naše Battle Machine sdělala ten Crusher a ještě nějakou jednu budovu, ale to se asi nestane. Bohužel. Crusher je moc OP i na Battle Machine. 48%, to na vítězství asi stačit nebude, ale tak aspoň jste viděli, že jsem se snažil útočit vzduchem. OK, uvidíme, jak to dopadlo. Oh, my fakt vyhráli, cože? To tady není možný, o 2%, oh. A koukám, že chodí tou stejnou armádou, jako chodím já, pěkný. Tak jo, my jsme vyhráli, když jsem šel vzduchem, tak to je pěkný. Dáme si další útok a teďka zkusíme ty kanony. Dáme si stejnou armádu, jako jsem používal, ne minule, ale předminule. Takže si tam dáme zase Gianty. Určitě. A dáme si sem tady takhle kanóny, otázka je místo čeho, místo barbarů možná bychom to mohli zkusit. To by mohlo takhle jít, možná ne. Zkusíme ty kanóny, co dělají. Já jsem s nima vůbec nehrál, i když jsem je měl odemknutý. A vím, že když se teda rozbijou, tak mají v podstatě takový druhý život. A můžou střílet potom, i když se rozbijou, jenom stojí na místě. Možná, že se vykašlem na Gianty a dáme si sem barbary. 600 barbarů, aby to takhle celý vyčistili okolo a to jim mohlo stačit. OK, dáme sem Battle Machine asi takhle sem, OK. Bombři na pomoc. A dáme za ní ty kanony. Uvidíme, co dělají. O, pěkný. Docela se mi to zatím líbí. Necháme to zatím běžet. A nebo ne, dáme sem barbary takhle všude. Uvidíme, jak to vyjde. Pěkný. 50% by to mohlo dát. Na 2 si prostě nevěřím, protože to je téměř nemožný. OK. Teď se tady děje hodně věcí. Škoda, že to nejde přiblížit tady. Ale jednu hvězdu jsme dali, takže to je pěkný. A 2 určitě nedáme. Ať uvidíme, kanony se rozbily. Nebo jeden. A on tam fakt zůstane stát a bude střílet, když jakoby je mrtvej. To je pěkný. Na chvíli. Náš protidáč dobojoval, teď jsem to viděl, chvíli se na nás koukal. My jsme taky dobojovali, tak uvidíme, jak to vyšlo. A bohužel jsme prohráli. Nevadí. Vůbec to nevadí, podle mě kanony jsou dobrý, ale tak na mojí asi normální armádu to nemá. Myslel jsem, že za 700 000 si nemůžu nic koupit, ale zjevně tady Teslu můžu dát vylepšovat na level 5, takže snad nám to nebude tolik vadit. Když ji vylepším, protože ztrácet peníze je horší, že jo? Takže dáme si další útok a zkusíme zase nějakou jinou armádu. Uvidíme, co ještě můžeme vymyslet za jinou strategii, i když myslím si, že ta moje armáda, se kterou jsem šel ty dva první útoky, je prostě nejlepší. Tak jo. Podíváme se, co tu máme za výběr. Zkoušeli jsme všechno, kromě archerek. Viděl jsem týpky, co chodí všechny archerky. A dají je za tu Battle Machine, takže to jsme mohli taky zkusit, ale necháme si ještě 15 barbarů a uvidíme, kudy jsme mohli jít. No. A ta base vypadá hodně špatně. Hodně špatně pro nás. A já si myslím, že budeme potřebovat aspoň ty 3 bombry. Aspoň ty 3 bombry, aby jsme se mohli probourat tady
a jít směrem k tý Builder Hall, i když myslím si, že stejně nebudeme mít šanci. OK, začneme tou Battle Machine a teď sem dáme ty archerky, uvidíme. Dáme si mi bombry, aby probourali tu zeď. Vím, že s ním neumím vůbec útočit, archerky nepoužívám. Takže pardon, pro vás se používáte a umíte s nima útočit, možná jsem je použil úplně špatně. A uvidíme, kam se dostane ta Battle Machine, ale koukám, že archerky všichni chcípli. A já vím, že tam bude mít tu velkou bombu. Proto tam nechci dát ty barbary, ale stejně jsem je tam dal. Víte co, já tam šoupnu a uvidíme, co se stane. Jdou tam všichni. Dobrý, neměl tam tu velkou bombu, ale myslím si, že... půjdou do těch defenzivních jednotek a nedáme ani jednu hvězdu. Je to škoda, ale tak zkusili jsme aspoň i archerky. 71%, no tak tenhle týpek nás jel. Tady Battle Machine level 5, tak na to se podíváme, jakou má tu abilitu. Myslím si, že se může několikrát dokonce healovat ta Battle Machine, takže trošku si to zrychlíme a uvidíme, co bude ta Battle Machine dělat. Vidíte to? Oho! Tohle je fakt OP, ta abilita. Chtěl bych taky nějakou abilitu, ale bohužel až na levelu 5. Já jsem rád za level 1. Clock Tower nám došly, takže se tady boostnem. Gamenem jsem to tady a... půjdeme dodělat ty dva útoky tou normální armádou a uvidíme, jak to půjde. OK. Normální armádou myslím tu moji armádu, co používám vždycky, co jsem ukazoval na začátku, protože tam mi prostě sedí nejvíc a je nejlepší podle mě. Zase dáme tady jednoho Gianta na průzkum Battle Machine třeba a teď sem dáme ty další Gianty. Dobrý. A tam Battle Machine ještě nechcípne, hlavně bombři nesmí chcípnout. Jsou nejvíc důležitý. Velká bomba, to jsem docela čekal. Dáme sem takhle barbary, ať to tady vyčistí a dáme těch 50%. A uvidíme, co dodělá ta Battle Machine. No ta už neudělá asi nic, když chcípla, ale uvidíme, co udělají ty Gianti. Jestli se společně s bombrama dokážou dostat k tý Builder Hall. Jeden barbar to tam bušil, ale chcípnul na bomby. A vím, že ty Gianti odejdou, takže asi to nedáme ty dvě, bohužel. Ale tak uvidíme, jestli to bude stačit. Ten útok se zrovna moc nepoved. To je škoda. A náš oponent ještě útočí, to není vůbec dobrý znamení. A že uvidíme, jak si vede. A... nezničil nám naši Town Hall a dal jenom 30%. Ale počkat. Máš tři barbary. Uvidíme, co dokážou oni, ale myslím si, že oni a jedna archerka by snad neměli dát více jak 46%, což jsem dal já. Multimortarí vidí, takže pěkný, vyhráli jsme. I přesto, že jsem to docela vyfailil. Já jsem nedal 46%, ale 62 nebo kolik. Jak jsem dal procent? 62, já jsem hloupej. Dobrý, takže pěkný. Dáme si ještě jeden útok. A potom asi ukončíme tady ten díl Clash of Clans. Tak jo, máme tady poslední útok, já doufám, že se všechno povede. I když tady ten týpek zdá se, že má dost těžkou bejsku. Já myslím si, že půjdeme směrem od toho multimortaru, ale musíme nějak donutit bombra, aby prostřelil tady ty zdi, jinak Gianti půjdou takhle dokolo. Takhle přesně do té mezery, kam chce náš oponent, aby šli. Což my nechceme. Takže takhle dáme sem bombra. Potřeba by zničil tu zeď. Já potřeba by zničil tu zeď, bombr. Bombře, znič tu zeď. Dobrý. Bombři ničej, takže tam může vyslat Gianty. Naše Battle Machine ještě má dost života. A uvidíme, co ty Gianti udělají. Battle Machine asi bude dole. A já se bojím, že tady bude ta Giant bomba, když tam vyšlo ty barbary. Uvidíme, pošlem tam zatím jenom jednoho, aby to prozkoumal. Dobrý, není tam Giant bomba, takže rychle všechny tam pošlem a uvidíme, co to udělá. Snad narazí na tu Giant bombu, ale Battle Machine stále ještě žije a buší do té Builder Hall. A my dáme dvě hvězdy, to je pěkný. A... barbaři to tady pěkně vybuší ještě. Tady vpravo už nemá žádný defenze, takže ten jeden barbar by tam mohl pěkně tady ještě rozdrtit. Na nějakých těch 70%.
OK, 81%. Já jsem spokojený. Dostal se ten útok poved. Uvidíme, jak si ved náš protihráč, ale tohle by snad neměl překonat. Dobrý. A 125 000 je našich. OK. Tady to už fakt gamovat nebudu. Zas takovej blázen nejsem. A tady v té laboratoři si můžeme vylepšit kanóny, ale to asi dávat nebudu, když je vůbec nepoužívám. A tohle bude asi všechno. Každopádně tohle bude všechno dnešnímu videu. Já doufám, že se vám dnešní díl Clash of Clans líbil stejně jako mě. Pokud ano, můžete dát dole like nebo odběr. A my se zase uvidíme někdy příště. Takže zatím, čus.